It's a permanent summer. Ahoj lidi, tak vítejte u dalšího videa. Teďka jsme v Seefeldu v Rakousku, budeme za chvíli končit sezónu a dneska vám řeknu pět věcí, co mi práce v cizině dala anebo vzala. Tak jdeme na to. Tak, první věc, co mi práce v cizině dala nebo vzala, jsou kamarádi a rodina. Nejdřív to negativní, takže člověk jakoby ztratí trošku kontakt se svojí rodinou, protože je prostě dlouhodobě v cizině a nemá vlastně jinou možnost. No. Proto, abyste se zlepšili ve svých věcech, co můžete prostě mít v cizině, potřebujete se něčeho vzdát. Jo. Ale podle mě je to takový jakoby, normální vývoj, co prostě je u každého, když je prostě další dobu pryč, ať je jedno, jestli pracujete v nějakém městě trošku vzdálenějším nebo prostě v jiný zemi. Jo. Další věc je, že jsem prostě potkal spoustu nových lidí z různých národností. Jo. To, že ztratíte prostě kontakt s lidma, který vidíte každý den ve stejném městě, ve stejné práci, v podobném prostředí, prostě ta práce v cizině vám dá hrozný rozsah lidí, nebo na ty sezóny, že prostě lidi z celého světa dělají to, co děláte vy. Důvod číslo jedna. Tak věc číslo dva souvisí s číslem jedna, je prostě možnosti. Tím, že potkáváte víc lidí, dostáváte víc možností a různé pracovní pozice se vyvíjet. Jo? Podle každého člověka je prostě to tak, že se vyvíjí prostě různě. Jo? Někdo má prostě za cíl dělat nějakou kariéru v jedné firmě, celý život, to je jedno, ale já jsem prostě potkal díky práci v cizině spoustu lidí a spoustu pracovních míst. Číšník, šéf de rán, šéf restaurace, lyžařský instruktor, snowboardový instruktor, kajtový instruktor a teďka na konci dělám nočního portiéra v pětihvězdičkovém, čtyřhvězdičkovém hotelu Superior a prostě je to tak, jo. Člověk se prostě vyvíjí a závisí, co chcete, jo. Můžete zůstat tam, kde jste, anebo dělat prostě jinou práci a to je jedno, jakou práci, kdybyste třeba šli nemejt nádobí, tak pokud s tím budete jakoby spokojený, tak se prostě vyvíjíte vlastně svou osobnost. Tak třetí věc, nebo třetí důvod, jsou jazyky, jo. Určitou část vlastně té práce v cizině, pár let jsem prostě zapomněl český jazyk, protože, nebo jsem pozapomněl trošičku, protože prostě člověk je venku, mluví jinýma jazykama, učí se prostě něco, co ti vůbec nebylo známý předtím a to prostě ti hrozně ovlivní v tom, jak zapomínáš vlastně svůj mateřský jazyk. Mateřský jazyk se říká, že se nemůže zapomenout vůbec, ale jak můžete si asi všimnout, tak i teď já prostě žvatlám různě, protože moje přítelkyně není Češka, takže nemluvíme doma jakoby českým jazykem, jako spousta lidí třeba v páru pracuje v jiný zemi, jo? To je jedno, jestli Němci, Angláni nebo takhle, mluví prostě svým jazykem, tak to my jako neděláme, no. Takže jako trošku jakoby člověk ztratí jazyk, ale zase zlepší si svý jiný jazyk, jo. Já jsem se postupem času za těch 10 let naučil vlastně plynule další 4 jazyky a pokud vás to zajímá, který jazyky vám mluvím, tak mi prostě dejte koment nebo napište prostě do e-mailu nebo na Facebook a uvidíme, jestli se můžeme o tom pobavit trošku a můžu vám dát nějaký tipy, co mě třeba osobně pomohlo se naučit ten další jazyk nebo ten další několikátý jazyk, kde se to všecko prostě míchá dohromady. A já nejsem studijní typ, já nemůžu sedět u knížky a učit se nějaký slovíčka, jo. Takže já jsem měl prostě jiný prostě styl učení, jak jsem se jakoby sám přizpůsobil k tomu, co mě dělá dobře a co se můžu dobře naučit. Důvod číslo 3, jazyky. Tak, věc číslo 4 je alternativní možnosti, co mi práce v cizině dala, jo. Člověk prostě pozná fakt spoustu lidí a spoustu věcí. Já vám teďka příklad. A obytný auto jsem si koupil už prostě v Čechách, to mi dali typ mý kamarádi, co prostě dlouhodobě jakoby žili v autě. A teď je to hrozná jakoby moda, když se podíváte na videa prostě z lidí ze států, z jiných prostě zemí, tak spoustu lidí žije van life, prostě v autě, v nějakém busu, renovovaný dodávce nebo takhle. Takže v té dodávce máš prostě všechno, co potřebuješ k životu.
je to prostě alternativní směr. Já jsem prostě bydlel v autě vždycky 6 měsíců v létě, kolik 3 asi 4 sezóny durch, jo? A pak jsme to vždycky využívali na různé tripy. Je to starý, stojí to víc peněz a ku podivu stojí to víc peněz, než prostě udržovat nějaký lepší nový auto. A lidi si myslí, že jste nějaký hippík a tohle, ale prostě udržet starší takhle auto, větší, stojí prostě trošku víc peněz, než mít nějaký prostě malýho čudlíka, jo. A to je prostě důvod číslo 4, alternativní věci, a jedna z nich je prostě můj vůz. Tak věc číslo 5 je závislost. Práce v cizině se stala prostě pro mě závislá. Je to prostě úplně jiný rytmus práce, než jste zvyklí dělat prostě v normálním městě, jo. Prostě žádný 5 dní v týdnu, víc dní v týdnu, nějakou určitou dobu, žádných 8 hodin, víc hodin prostě denně, ale potom máte víc měsíců pohromadě volno, jo. Pokud nejste úplně mimo a neutratíte všechny peníze, tak prostě si dáte tvrdou sezónu a pak máte peníze a pár měsíců volno prostě žít a dělat si, co chcete. Stavět, koupit nový auto, prostě co chcete. Takový maličký příklad, teď jsem prostě dělal celý 4 měsíce, asi 4,5 měsíce v zimě, nemám Vánoce, nemám Velikonoce, nemám Silvestra, minimálně volná, většinou v týdnu, nemám víkendy, ale teď končím a mám prostě neomezeně volno času, jak dlouho já rozhodnu. Můžu si dát měsíc volno, pak znovu najít nějakou práci, nebo se vrátit do toho pracovního místa, kde pracuju teď. A je to prostě jedno, máte prostě volnou ruku. Máte volnou ruku dělat, co vy chcete. A to je prostě ten, asi ta závislost, no. Je to závislost, nebo číslo 5. Za sledování. Nebojte se prostě mi napsat do popisku videa nebo na Facebook, co by vás ještě prostě zajímalo, jo. Já mám ještě pár témat, co bych prostě chtěl říct, a pár lidí se mi už ozvalo a děkuju za to. Ještě takový maličký update, teďka se bude víc cestovat, víc stavět o domě, takže možná příští další vlogy budou jakoby v angličtině, protože to budem točit ty videa jakoby spolu s přítelkyní, tak uvidíme, jestli se vám to bude líbit nebo ne. Tak díky, díky za sledování a uvidíme se v dalším videu. Čus.